Pane Korbeli, co zajímavého připravuje Spolek Prokop pro příbramáky, ale i příznivce Spolku Prokop? Takže předně je to cyklus, který jsme zahájili vlastně již v loňském roce na kávě S, kdy si sem do hornické hospůdky na Marii, na Březový hora, zveme význačné osobnosti. Loni tady byl třeba herec Pavel Nový, předsedkyně Státního úřadu pro jadernou bezpečnost Dana Drábová, či bývalý náčelník generálního štábu armády České republiky, generál Jiří Šedivý. Minulý týden jsme zde přivítali v rámci tohoto cyklu slavného hokejistu českého Gustava Bubníka a nyní připravujeme na 26. února ve 14 hodin právě tady na Marii besedu s doktorem plukovníkem Michalem Dlouhým, což je spisovatel a historik četnictva a je to vlastně duchovní otec seriálu, který teď běží České televizi, Četnické humoresky. V rámci tohoto programu na kávě S připravujeme rovněž další besedu na březen, která se uskuteční 24. března od 17 hodin, opět tady na Marii, kdy zde o svém životě a díle bude vyprávět spisovatel a novinář Ludvík Vaculík. Na tyto besedy, které připravujeme vlastně za podpory města Příbram, bude navazovat i beseda o cestování, kdy 17. února o 2 hodin pro veřejnost i pro klub seniorů na Březový hora bude přednášet inženýr Hdoš Fiala o své cestě do Afriky, o výstupu na Kilimandžáro a o národních parcích. No a poslední akce, kterou připravujeme na to další období, je tradiční burza sběratelů nebo setkání sběratelů. Je rovněž připravovaná za podpory města v rámci cyklu Březohorské kulturní léto, která se uskuteční 19. března tady na Marii. Jinak samozřejmě chystáme i další akce, ať už je to Prokopská pout, která se nám blíží. Chystáme oslavy výročí katastrofy, ale o tom určitě veřejnost budeme informovat, takže se těšíme na setkání tady u nás na Marii. Takže teď zopakuju tu nejbližší akci 26. února o 2 hodin beseda s Michalem Dlouhým o četnických humoreskách. Těším se s vámi, nashledanou, zdař Bůh. Vítám vás na 7. ročníku soutěže o kulturní pohár starosty města. Pana starostu města, doktora Řiháka, omlouvám, družstva, na můj povel. Pozor, požárnímu sportu. Nazdar. Pravo, hop. Rozko. Pane starosto, jak se vám líbil 7. ročník soutěže o pohár starosty? Tak líbil se mi tak jako 6., 5., 4. Já si myslím, že důležitý je, že Tento sport, to znamená ten hasičský sport, o pohár starosty města Příbram má stále větší oblibu. Mohli jsme vidět, že tady byla zaplněná tělocvična, byla dobrá nálada. Já si myslím, o tom všem to je prostě sejít se a ty děti, aby tady si zasoutěžili, protože jak se říká, kdo si hraje nebo kdo soutěží, ten potom nezlobí. Takže já jsem nadmíru spokojen a dovolím si poděkovat všem organizátorům, kteří bezplatně tyto akce pořádají. Pane řediteli, hasiči jsou nedílnou součástí integrovaného záchranného systému. Jak se vám líbily výkony mladých hasičů? Je to velmi příjemné zjištění, že právě součást toho, nebo nedílná součást záchranného integrovaného systému má v této kategorii, ať už jsou to mladší žáci, anebo dorostenci, tak takovou silnou členskou základnu. A jak už říkal pan starosta, je to obdivuhodné v takovém velkém městě, jako je Příbram, že ten sbor dobrovolných hasičů má tak vlastně o budoucnost postaráno. Jsou to vlastně nejstarší občanská sdružení a tím, že se starají o ty nejmladší, tak je to obdivuhodné a určitě je to příslib do budoucnosti, aby
sbory dobrovolných hasičů měli další nástupce a podíleli se na integrovaném záchranném systému. Jaké další akce chystají na letošní rok příbramští hasiči? Tak nejenom příbramští hasiči, ale celou okrsku číslo 1 pro ty děti chystáme, nebo dělá se dvakrát za rok soustředění mladých hasičů, na které taky město přispívá částkou, aby ty mladí se mohli vyžít sportovně a hasičině. A potom, co chystáme za velkou akci, a to bude přesahovat rámec Příbramě, ale i okresu, a to jsou společné oslavy z DH Příbram 1 a Březových hor, kde pro děti bude samozřejmě taky velký prostor, aby ukázali, co umí. Zároveň bych chtěl poděkovat všem organizátorům, kteří tady tu soutěž zorganizovali, protože to udělali velice dobře, a pogratulovat Podlesí, které si odvezlo pohár a Příbramy 1. Pro televizi Fonka Jiří Kubík. Žáci základní školy Jiráskovy sady přinesli ve čtvrtek 10. února na dětské oddělení příbramské nemocnice peněžní dar z humanitární sbírky. Byla to částka ve výši 5950 korun, složená z výtěžku různých akcí, které škola v průběhu posledního roku pořádala. Peněžní dar oddělení předali děti, kteří o svém počinu chtějí zároveň napsat do svých školních novin. Školáci přišli do nemocnice v doprovodu zástupkyně ředitele školy Dagmar Moravcové. Darování peněz dětem v nemocnici se stává pomalu tradicí, protože už je to druhý takový počin žáků školy v Jiráskových sadech. Návštěvu přijal primář dětského oddělení Pavel Marček a zhruba hodinu si se všemi povídal. Podle primáře dětského oddělení měl být dar použit pro nákup dětského povlečení, ale teď se ukazuje, že bude potřeba zřejmě zakoupit novou skříň. Paní ředitelko, státní okresní archiv v Příbrami připravil zajímavou výstavu, ve které se vlastně bude hovořit jenom o jednom domě v našem městě. Ano, ale tento dům byl naprosto mimořádný. Byla to renesanční, později v barokní době přestavěná stavba. Bylo to šlechtické sídlo, které svůj význam jako šlechtické sídlo ztratilo teprve během 19. století. Byla to stavba mimořádně krásná, stylově čistá. Loni jsme její obrázek ukazovali při dni otevřených dveří naší veřejnosti. Každý se nás vyptával na osudy tohoto domu. Takže jsme se rozhodli, že letos připravíme výstavu, která se bude týkat dějin tohoto domu. Připravili jsme příběhy jednotlivých majitelů. Na nich uvidí veřejnost historii, jak kráčela Příbramí. A považujeme tento dům také za symbol zkázy staré Příbramy právě proto, že o jeho zachování zde příbramská veřejnost bojovala celých 5 let od roku 1950 až do roku 1955. Nepodařilo se přes odpor veřejnosti zainteresovaných památkových úřadů tento dům zachovat čistě pro zvůli tehdejších moci pánů. A poté, co byl zbourán v roce 1955 tento dům, v podstatě ten odpor veřejnosti se podařilo zlomit a pak už teda začala asanace celého historického jádra. Výstava začíná 17. února a potrvá až do listopadu. Ano, 17. února odpoledne bude malá vernisáž a potom bude pro veřejnost výstava otevřena až do 30. listopadu 2011. Ta výstava tady bude po dlouhý čas právě proto, aby měli všichni příležitost sem zajít, protože bohužel nemáme otevřeno o víkendech. Takže v pondělí, v úterý, ve středu od 8 do 17 hodin a ve čtvrtek a v pátek od 9 do 14:30. Vstup je volný. Už 16 let je pořádán v Příbrami festival s názvem Příbramský huntík. Nyní tento festival nese jméno svého zakladatele Zdeňka Hejkrlíka. Paní Hejkrlíková, dobrý den. Pokolikáté se bude Příbramský huntík v Příbrami konat? No, letos už po 31. na malé scéně Příbramského divadla. Festival už se konal na několika místech, zvlášť se koná zimní a zvlášť letní. Víme, že ta místa byla různá, nicméně teď v posledních letech se huntík koná vždycky na stejném místě, jak v létě, tak v zimě. Kde to bývá v zimě?
V zimě to je právě na malé scéně Příbramského divadla a v létě se nám osvědčila K-farma v Žežicích. Moc pěkné místo. Uspořádání takovéhoto festivalu asi není jednoduchá záležitost. Kdo vám pomáhá? No, musíme poděkovat městu za finanční podporu, bez které bychom asi nebyli schopni platit muzikantům cestáky. No a rozhodně musíme poděkovat Příbramskému divadlu za jeho vstřícnost a otevřenost. No a v neposlední řadě určitě spoustě kamarádům, hlavně teďka, kdy v podstatě Příbramský Huntík zůstal na mě a na dceři. Bez kamarádů by se to asi nedalo zvládnout. Mm-hmm. Musíme tedy ještě divákům říci, kdy se Zimní Huntík bude v Příbrami konat? 31. Příbramský Huntík Zdeňka Hejkrlíka se bude konat 19.2. ve 13 hodin na malé scéně Příbramského divadla. A na jaké kapely se můžeme těšit? No, bude 14 kapel různých žánrů, od country, folku přes blues, kteří jsou z Plzeňska, z Příbramska a Prahy. Rozhodně za Příbramský můžu jmenovat Jerry a dcery, který teď minulý týden vyhráli vyšehradské notování, hrají irskou muziku. Pak blovický trio děvčat Přelet MS, kteří rozhodně příbramští diváci a posluchači znají. A za pražský bude zřejmě zajímavá kapela DB Flash, kteří se rekrutují z původních vlastně příbramáků a pražáků, takže se na to velice těším. Vy jste mi ještě říkala, že právě pořádání Zimního Huntíku je předkolo Porty, pochopila jsem to správně? Ano. Zimní kolo Příbramského Huntíka je předkolo mezinárodní vlastně tramské Porty. Účastníci, kteří hrají na Huntíku, se mohou přihlásit i do této soutěže, postupují pak do oblastního kola, do Komárova a odsud potom, pokud uspějí, což se řadě příbramských kapel povedlo v minulosti, tak jdou do toho mezinárodního kola. Ještě jednou tedy divákům připomeneme, 19. února ve 13 hodin na malé scéně Příbramského divadla Příbramský Huntík Zdeňka Hejkrlíka. Již jen po 31. Ano. Ve čtvrtek 10. února tohoto roku se předávaly osvědčení v rámci vzdělávání příbramských pedagogů. Tak město Příbram tento projekt podpořilo tím, že vlastně jsme se zapojili do regionálního operačního programu a zapojili jsme se do takzvaného programu OPVK, operační program pro vzdělávání a konkurenceschopnost. My jsme připravili projekty, podali jsme žádost, uspěli jsme a teď ten projekt realizujeme. Nepodílíme se na něm finančně. Komu konkrétně je projekt určen? No, tak tento projekt, ten je určen, ono je různý tyhle projekty, každý se od sebe liší. Tento projekt je určen pro další vzdělávání pedagogických pracovníků, ať už je to v oblasti například jazyka, výuky jazyků, to znamená angličtiny, němčinu, ať je to vzdělávání různých počítačových technologií a rozšiřování těch odborných znalostí pedagogických pracovníků. Ten projekt je určen jak pro školy, které především pro školy, které zřizuje město Příbram, to znamená pro základní školy a mateřské školky. Pane starosto, kdo zajišťuje vzdělávání pedagogů? Tak my jsme vyhlásili výběrové řízení na vzdělávání a toto výběrové řízení vyhrál vzdělávací institut Středočeského kraje, který vede pan magistr Jiří Holý a celou takovou tou duší tohoto projektu je paní bakalářka Radka Zelenková, která je hlavní koordinátorkou tohoto projektu. Pane magistře, v jakých jazycích nebo v čem konkrétně jsou pedagogové vzdělávání v rámci projektu? Příbramský projekt je svým způsobem unikátní, když to začnu takhle ze široka, protože poskytuje nejenom jazykové vzdělávání, ale i vzdělávání odborné, to znamená v nejrůznějších předmětech,
manažerských dovednostech a podobně. To znamená, tou cílovou skupinou jsou jak učitelé, tak ředitelé. Když bych se zmínil trošku šířej o jazycích, protože jsme dneska měli příležitost předávat vysvědčení absolventům jednoho jazykového modulu, tak v jazycích celkem máme 8 skupin. Jedna skupina je němčinářská, ostatní skupiny jsou angličtinářské, dohromady je to zhruba 120 učitelů a ten kurz, který absolvují v rámci tohoto projektu, je složen ze 3, respektive v některých případech jsou-li to metodici, i ze 4 30-hodinových modulů. Po každém modulu, jako byl ten první modul, který jsme teďka ukončili a probíhal v roce 2010, ty účastníky čeká závěrečný test, kde se otestuje, nakolik se posunuli v úrovni toho jazyka, který se učí. Musím říci, že zrovna tato konkrétní skupina, kde jsme dneska předávali osvědčení, se poměrně výrazně zlepšila průměru o 8 bodů na jednoho účastníka, což je, musím říci, více než těch ostatních skupinách, které se posunuly tak zhruba o 5 bodů. Takže ti to byli zrovna výjimečně úspěšní. Takže dneska krátce před 17. hodinou nám byl ohlášen požár v blízkosti Příbramského nádraží. Hořela budova, která je za mnou a kde v současné době probíhá ještě dohašovací práce. Je to nějaká stará technická budova, která patřila dřív k nádraží, nebo vlastně patří i dneska k nádraží, ale nevyužívá se. Budova se pravděpodobně stala útočištěm bezdomovců. Je tam natahané nějaké staré oblečení, hadry, možná i nějaká postel tam byla. Takže tohle co tam vlastně všechno hořelo. Když jsme přijeli, tak bylo zasaženo požárem, byly dveře a plameny šlehaly i pod střechou. Vznikla nějaká škoda? Škoda pravděpodobně nevznikla, neboť budova je už v dezolátním stavu a pravděpodobně ji nádraží bude likvidovat. V současné době vyjíždí tak takovýmto požárům často? V současné době požárů moc není, vyjíždíme spíš na technické zásahy, dopravní nehody a další věci spojené prakticky s technickými zásahama a s nástrahama zimy. Kolik vás vyjelo? Dneska nás vyjelo 8 profesionálů a 4 dobrovolní jednotky z dobrovolní jednotky Březové hory. Jak pociťujete snížení platů? Snížení platů pocitujeme radikálně, na rozdíl od příslibu vlády, která slibovala, že platy příslušníkům bezpečnostních sborů sníží o 10% maximálně, tak u hasičů a nejenom tady v Příbrami, ale v rámci celé republiky toto snížení dělá kolem 13 až 18%. To dělá penězích zhruba? To zase je zavádějící, protože ty platy jsou různý, jsou lidi zařazeni na různé funkce a jejich platy jsou od toho závislí. Romane, já v první řadě poděkuju divákům, kteří přišli ve čtvrtek ve všední den v hojném počtu a fandili, i když se Příbrami nedařilo. Po prvním setu se dalo očekávat, že se Příbram schopí a ukáže to, co ukázala před měsícem, když jsme hostili tady ČSU poprvé. Bohužel se tak nestalo, prohrávali jsme 2-0 a Příbram odešla na všech postech. Jak jsi to viděl ty teda? No, máme obecně začátky setů nebo začátky zápasů máme špatný. Nevím, jestli to je koncentrací anebo nepozorností. V začátku se tu hned byly dvě špatné nahrávky, kdy Kryško, který točil z jedničky, ze zadní pozice, tak to dostal na síť a měli jsme špatný příjem a na podání jsme byli bezubí. A ten první set taky stav 24-23, kdy tam byly teče evidentní a rozhodčí je neviděli, tak soupeř vyhrál 25-23. Kdyby to... Dobře, promiň, že ti do toho vstupuju, ale potom v dalším setu rozhodčí mávali míče, které byly dobrý, minimálně 2 a písli jakoby pro nás, že jo? Ale my jsme to nezúročili. Samozřejmě, že záleží, že to v koncovce zastavu 23-24, že jo, tak
to rozhodne skoro třeba celý set, a když to udělá potom do začátku, no v prostředku setu, tak takovouhle chybu, tak to není tak markantní, že jo. Ale obecně začínáme všechny zápasy na půl plynu, a protože jsme porazili, tak asi je to podcenění, nevím, protože přijedeme do Brna, který je poslední, Brno vyhraje první set a my potom se řežeme se 3-0, že jo. To je to samé tady s Ústím. Ústí nás tady zaskočilo, hrálo velice dobře a my jsme hráli takovej špatný, nelíbivý antivolejbal. Romane, jsem s tím to týmem víceméně v obden, ty jsi s tím každý den. Dnes z něj čišelo takový nezájem o vítězství, taková laxnost. Při trénincích vím a vidím, že se jede na 100-150%. Jak bys tohleto odůvodnil? No, já bych neřekl, jako ten začátek toho zápasu byl laxní, ale třeba Vojta Zach, ten proto dejchá, že jo, Roman Pekárek, to já nevím, že by bylo to laxní. Oni se nám nedaří, tak dá skopí hlavu a když se nedaří a v soupeři se daří všecko, tak... Navenek to takhle hodně vypadá, navenek, co si může týkat našich skvělých fanoušků a skvělých diváků, takhle to může působit. Chceš je omluvit nějakým způsobem? Omluvat je nechci, ale je fakt, že v tom tréninku je to úplně něco jiného a pak přijdou sem, když vidím Havrlíka, jak podává při tréninku a to podání je vynikající. Brně položil ze 14 nahrávek 14 tak, a tady potom je tohleto, nerozumím, někdy tomu nerozumím. Pane Jarovče, dneska jste si dvakrát otíral pot z čela, ale přitom jste vyhráli 3-1. Jak jste viděl průběh dnešního utkání? Tak stretli se dvě družstva, které hrají playoff a bylo to vidno, bylo to víc méně nervózne stretnutie. Já jsem se dobře takticky připravili. Někdy jsme robili zbytočné chyby, ale já jsem si zasloužené jsme vyhráli. Využili jsme to, že stále ten druhý blokár nie je 100%, takže dobře jsme viac menej, chlapci se snažili čítat tu hru a dobrým blokom na okraji siete jsme bodovali. Či jak byste ocenil vaši hru v tom prvním i druhém setu? No, z hlediska taktiky bylo to plně na těch 90%, a to se aj prejavilo. Vyhrali jsme to v koncovkách. Vyzvihl byste nějakého hráče konkrétně? No, vy jste tam střídal hodně? Já jsem prestredal, takže já jsem už na tréninkoch to robím, takže každému hráči už nemám stabilnou základnu šestku, ale mám hráčů, kterým verím a já jsem si, každý tam může jít do toho ihriska. A dneska i na koncovku byli připraveni hráči, keby se to nedarilo, tak tam jde další hráč. A to je výhoda, že prakticky všechny střelání, které jsem robil, tak pomohly. Vy jste se teď vyhoupli v tabulce, příští utkání, protože se budeme pravděpodobně s Příbram z ČSD se bude prát o postup do playoff. Kdo vás čeká v sobotu? No, v sobotu hráme s Ostravou a na tu si dlouhodobě veríme, už minulý rok jsme si verili, veríme se i tohto roku, a i keď určitě je to dobré zkušené družstvo tam, hlavně oni mají střed, který budeme muset udržet, ale veríme si a najmä domácím prostředí, že vyhráme. Já neznám statistiku vaší, nebo já neznám ani počty v tabulce, jak jste hráli s Ostravou v minulých dvou kolech? No, u nich jsme prehráli 3-1 a doma jsme vyhráli 3-2, takže bereme i v sobotu to vítězstvo 3-2. Takže u vás v sobotu vítězství, u vás v malé hale se žlutým světlem, věříte si? Samozřejmě, je to diskotékové světlo, ale to už není můj problém. Takže se my trpíme, chlapci trpí a někteří nevidí a někteří mají už troje čočky v očích pomaly, aby viděli tu loptu, ale samozřejmě doma si veríme proti každému, co jsme dokázali i proti Budějovicám, že jsme jich první raz porazili vůbec sezóny. Takže příště, až bude třeba Vavex trénovat na ČSD Praha, aby jsme chodili víc na diskotéky, aby jsme si zvykli na to diskotékové světlo, které nás čeká v Praze. Samozřejmě, kludně umožníme tréninkový proces, keď si zaplatí 1000 korun za hodinu, tak kludně může každý chodit trénovat tam. Tak i v Příbrami máme hodně diskoték. No, rádi přijdeme, keď nás pozvete. Díky. Rado se stalo. Dámy a pánové, i za vaší velké podpory jsme dnes bohužel prohráli 3-1 nad ČSU Praha. A já vás zvu na další utkání, které se koná 19. února od 17. hodin. Je to sobota, tedy od 17. hodin. Příbram hostí Kladno. Přijďte nás povzbudit, přijďte nás podpořit. Doufejme, že prolomíme
a zase opět a znovu postavíme tu příbramskou neporazitelnou hradbu, kterou vytváříte vy, fanoušci Příbramy. Díky a dobrý večer. Paní Boušková, jaká je situace v příbramské nemocnici ohledně odchodu lékařů? Pokud máte na mysli odchody lékařů v souvislosti s akcí Děkujeme, odcházíme, pak se od začátku jedná v našem případě o výpovědi celkem 28 lékařů. Je to číslo, které je od začátku stejné, to znamená od konce měsíce prosince 2010. Vzhledem k počtu celkovému lékařů v naší nemocnici, který se blíží 170, mluvíme o vlastních zaměstnancích nemocnice, spolu s využitím externistů, respektive dalších lékařů, kteří s námi mají uzavřené dohody, například na pomoc při zajišťování služeb, je to celkem více než 180 lékařů. Není to číslo v uvozovkách příliš vysoké. Můžeme proto říci, že i když nedojde k dohodě mezi lékařskými odbory a vládou České republiky, respektive ministerstvem zdravotnictví, v naší nemocnici k zásadnímu omezení zdravotní péče nedojde. Ani na gynekologicko-porodnickém oddělení? Je pravdou, že nejvíce lékařů na to, které oddělení se připojilo k této výzvě na našem gynekologicko-porodnickém oddělení. I tak ale můžeme říci, že i když k avizované dohodě nedojde mezi odbory a vládou, nemocnice je schopna během března zajistit péči ve spolupráci s ambulantními specialisty, gynekology, porodníky v takzvaném víkendovém provozu. Protože každý porod, i plánovaný porod, v tu chvilku je vlastně akutním stavem k řešení. Bez problému u nás mohou rodit maminky, které u nás mají porody naplánovány. Na tuto věc je i další náhled, a to takový, že pokud lékař, i když podá výpověď, uplyne dvouměsíční výpovědní doba, k 1. březnu přijde do práce a ta práce je mu na tom pracovišti přidělená, pak pokračuje v původně nastaveném pracovně právním vztahu. Je tedy možné, že k tomuto dojde také, že část lékařů nebo všichni se takovýmto způsobem do naší nemocnice vrátí. V tuto chvilku navíc spekulovat je velmi předčasné, protože čas tady zatím je v Příbrami, protože ten počet lékařů není tolik vysoký, jako například v nemocnicích na Vysočině. Neštěstí nechodí po horách, ale po lidech, jak praví staré přísloví. A tak s nástupem topné sezóny vznikají až stovky požárů, jejichž příčinou je nesprávné používání topidel. Pokud používáte kamna na pevná paliva, dodržujte při topení tyto zásady. Při instalaci topidel se řiďte návodem výrobce. Ve směru sálání musíte mít minimálně 80 a po stranách 20 cm volného prostoru. Vznícení podlahy zabrání nehořlavá podložka, která musí přesahovat před přikládacím otvorem a po stranách alespoň 30 cm. Benzín nebo jiné hořlavé kapaliny použité k zapalování vám mohou připravit mnoho nepříjemností. Následky bývají děsivé. Každé topidlo je konstruováno na určitý druh paliva. Pokud pálíte něco jiného, má to nejenom nezanedbatelné ekologické následky, ale riskujete poškození kamen, kouřovodu nebo komínu. Záclony, oblečení a další hořlavé materiály nechané bez dozoru v blízkosti kamen mívají tragické následky. Žhavý popel nechte vždy řádně vychladnout a potom uložte do nehořlavých, neporušených a uzavíratelných nádob umístěných v bezpečné vzdálenosti od hořlavých látek. Nepodceňujte možná nebezpečí, protože štěstí přeje připraveným.